Dobrý den, jmenuji se Monika Gavlasová a pracuji jako zprostředkovatelka práce v poradenském centru. Jsem tedy jakýmsi prostředníkem mezi zaměstnavateli a těmi, kteří hledají zaměstnání. Nejdůležitějším dokumentem při hledání zaměstnání je profesní životopis. A já bych vám nyní ráda poradila, jak si takovýto životopis připravit. Dříve než přistoupíme k sepsání životopisu, je důležité si uvědomit, k čemu bude tento dokument sloužit a kdo s ním bude pracovat. Životopis zasíláme zaměstnavateli v momentě, kdy se u něj ucházíme o zaměstnání. Prvním, kdo s ním tady bude pracovat, je personalista. Ten nás nezná a dozví se o nás pouze to, co uvedeme v životopise. Navíc zpravidla obdrží desítky životopisů jako reakci na zveřejněný inzerát a z časových důvodů může pozvat na přijímací pohovor pouze omezený počet uchazečů. Ponechá si pouze ty, kde se dozví dostatečné informace a zbývající životopisy vyřadí. Životopis je tedy jakousi vstupenkou k přijímacímu pohovoru. Není dána jednotná forma, jak má životopis vypadat, ale personalisté nejraději pracují s takzvanými strukturovanými životopisy. Co to strukturovaný životopis je? Zapomeňme na slohová cvičení na téma životopis z doby, kdy jsme byli školou povinní, protože strukturovaný životopis je psán heslovitě, stručně a přehledně. Je to z toho důvodu, aby se v něm personalista lépe orientoval a už na první pohled našel informaci, kterou hledá. Informace v životopisu je dobré členit do určitých celků. Těmi jsou osobní údaje, vzdělání, další vzdělání, pracovní zkušenosti, další schopnosti, zájmy a reference. Pokud máme dostatečně dlouhou pracovní praxi, je lépe rozepsat nejdříve tuto oblast a teprve poté zařadit vzdělání a další vzdělání. Mějme na paměti, že prodáváme svou práci a ne akademický titul. V části osobní údaje uvedeme své jméno, příjmení, případně titul, adresu, telefonní spojení, e-mail. Adresu uvádíme tu, na kterou můžeme očekávat písemnou odpověď. U telefonního spojení uvádíme jedno telefonní číslo, na kterém jsme určitě k zastížení. V případě e-mailové adresy není vhodné používat firemní adresu současného zaměstnavatele ani příliš osobní adresu, pod kterou například četujeme na internetu. Pro příklad turbomyš@centrum.cz určitě nebude tou nejlepší vizitkou. Další údaje, jako je datum narození, rodinný stav, počet dětí a podobně, nejste povinni v životopise uvádět, protože nemají mít vliv na rozhodování o obsazení pracovní pozice. V části vzdělání zaměstnavatel zjišťuje, zda máme pro obsazovanou pracovní pozici požadovanou kvalifikaci. Uvádíme nejdříve období studia, to znamená rok zahájení a rok ukončení studia, potom plný název školy, vyhneme se zkratkám, studijní zaměření a způsob ukončení studia. Myslíme tím maturitní zkoušku, státní zkoušku a podobně. Údaje řadíme chronologicky od nejvyššího dosaženého vzdělání. Základní školu uvádíme pouze v případě, že je naším nejvyšším dosaženým vzděláním. Pokud si zvyšujeme naši kvalifikaci, například kurzy, studijními pobyty a podobně, je dobré tyto informace uvést do oblasti dalšího vzdělávání. Uvádíme pouze kurzy, které se váží k pracovní pozici, o kterou se ucházíme. Nejdříve uvedeme období studia, název kurzu nebo školení, pak název vzdělávacího zařízení, u kurzu také časovou dotaci, to znamená, kolik vyučovacích hodin jsme absolvovali, a krátce obsahové zaměření kurzu. Na závěr uvedeme způsob ukončení kurzu, například zkouška, certifikát. Pracovní zkušenosti jsou nejdůležitější částí životopisu. Personalistu zajímá vazba našich zkušeností na pracovní pozici, o kterou se ucházíme, a také aktuálnost našich znalostí a dovedností. Nejčastěji uvádíme informace od posledního zaměstnání směrem minulosti. Postup od minulosti k současnosti zvolíme tehdy, pokud dřívější zaměstnání více odpovídalo pracovní pozici, o kterou se ucházíme. Čerství absolventi zde mohou uvést svoji studijní praxi.
Informace v části pracovní zkušenosti opět řadíme do této struktury. Období, o které zaměstnání trvalo, název pracovní pozice, dále název společnosti, u které jsme pracovali, a pak stručně heslovitě rozvedeme naší pracovní náplň. Zde uvedeme každodenní činnost a úkoly, které jsme plnili, a zdůrazníme hlavně ty, které mají vazbu na pracovní pozici, na kterou se hlásíme. Do oddílu další schopnosti můžeme zařadit jazykové znalosti, schopnost práce s počítačem, řidičský průkaz a ostatní odborné znalosti. V případě, že uvádíme jazykové znalosti, uvedeme pouze ty, které jsme schopni používat. Nejenže zmíníme název cizího jazyka, ale také konkretizujeme, na jaké úrovni ovládáme, to znamená, jestli aktivně, komunikativně, slovem a písmem, znalost odborné terminologie a podobně. Pokud uvádíme informace týkající se znalosti práce na počítači, zmíníme programy, které umíme obsluhovat, a také úroveň ovládání, zda se jedná o základní, uživatelskou nebo administrátorskou znalost. U řidičského průkazu vyjmenujeme skupiny, pro které vlastníme řidičské oprávnění, a také uvedeme, jestli jsme aktivním řidičem. Z ostatních znalostí můžeme zmínit třeba znalost obchodní korespondence nebo získání zdravotního průkazu u řidičů, profesní průkaz a podobně. Další položkou životopise jsou zájmy. Ty nemusíme do životopisu zahrnovat, ale někdy je to vhodné. Například, pokud se budu ucházet o pozici prodavačky v rybářských potřebách a budu aktivní rybářkou, určitě bude pro personalistu zajímavá tato informace a je dobré ji v životopise zmínit. Dále můžeme zařadit naše dobrovolnické aktivity, členství v klubech, sportovní vyžití a podobně. Poslední oblastí informací v životopise jsou reference. Je užitečné, když můžete uvést kontakt na osoby, které o vás mohou podat bližší informace. Někteří zaměstnavatelé to dokonce vyžadují. Posílíte tím věrohodnost informací, které v životopise uvádíte. Absolventi škol zde mohou uvést kontakt na profesora nebo kompetentní osobu pověřenou vedením studijní praxe. Uveďte zde jméno osoby, která může podat reference, kontaktní údaj, to znamená telefon, e-mailovou adresu, název pracovní pozice a název zaměstnavatele. V životopise poskytujete zaměstnavatelům informace osobního charakteru, se kterými budou pracovat minimálně po dobu výběrového řízení. Je z toho důvodu důležité zaměstnavateli k tomu poskytnout souhlas, což vyplývá ze zákona 101 z roku 2000 sbírky o ochraně osobních údajů. Tento souhlas můžete poskytnout různým způsobem, ale jelikož tyto osobní údaje uvádíte právě v životopise, je dobré tento souhlas poskytnout v závěru životopisu. Dle zmíněného zákona je potřeba do souhlasu uvést, komu souhlas udělujeme, za jakým účelem a po jak dlouhou dobu. Životopis ukončíme datumem a podpisem. Datum vyhotovení životopisu dává personalistovi informaci o aktuálnosti údajů v něm uvedených a podpisem stvrzujete pravdivost uvedených údajů. V případě, že zasíláme životopis elektronicky, není potřeba vlastnoruční podpis, stačí vypsat jméno a příjmení z klávesnice počítače. Dále bychom si něco řekli k grafické úpravě životopisu. Měli bychom zvolit přehlednou, vizuálně přitažlivou formu. Formát papíru je nejvhodnější využít velikosti A4. Používejte pouze jeden typ písma a přiměřenou velikost, a to v celém dokumentu. Je dobré zvýraznit důležité informace v dokumentu, to znamená například naše jméno a příjmení, je určitě pro personalistu důležitější než zvýraznění slova životopis. Rozhodně nepoužívejte výstřední úpravy dokumentu, jako je například barevný papír, jiný formát papíru než A4, výstřední typ písma nebo nějaké grafické efekty. Maximální délka životopisu by měla být 2 stránky A4. Ostatní rozšiřující informace je vhodnější přesunout do příloh. Pokud k životopisu připojujete fotografii, umístěte ji do pravého horního rohu životopisu.
Používejte pouze fotografie od profesionálů, určitě se vyvarujte používání momentek nebo fotografií ze společenských akcí. Životopis můžeme zaměstnavateli doručit několikým způsobem. Poštou, osobně nebo elektronicky. Elektronická forma je v dnešní době nejčastější, ale já doporučuji využít tu formu, kterou zaměstnavatel preferuje ve zveřejněném inzerátu. Pokud životopis zasíláte mailem, nepište do těla e-mailové zprávy přímo text životopisu. Je vhodnější ho vytvořit jako samostatný soubor a ten pak přiložíte jako přílohu mailové zprávy. V tomto případě nazvěte životopis svým jménem, příjmením, pomlčka slovo životopis nebo CV. Není vhodné pro využívání zaslání životopisu použít firemní e-mailovou adresu nebo příliš soukromou adresu, jak jsme se zmínili dříve, naše oblíbená turbomyška@centrum.cz. Pokud posíláte životopis elektronicky, používejte pouze takové formáty, které nezpůsobují problémy s jeho otevřením. Doporučenými programy jsou formáty s koncovkou PDF, DOC, TXT. A rady na závěr? V životopise uvádíte jen pravdivé údaje. U pohovoru mluvíte o údajích z životopisu a bylo by nepříjemné zamotat se do vlastních lží. Pokud zaměstnavatel vyžaduje životopis v cizím jazyce, nesvěřujte tuto úlohu překladateli. Část pohovoru může být vedena v tomto jazyce a jestli ho neovládáte, dostanete se zbytečně do trapné situace. Nenadhodnocujte své schopnosti, ale také se nepodceňujte. Než životopis odešlete, ještě ho překontrolujte a opravte případné překlepy. Tak a teď už víte, jak na to. Hodně štěstí a hodně pozvánek k přijímacímu pohovoru.